Ahoj, dělám dneska čistku v ateliéru, protože potřebuji víc prostoru a narazila jsem tu na pár starých obrazů, který bych nerada dávala na půdu, protože si myslím, že by mohly někomu udělat radost, akorát jsem asi je možná neukázala dostatečně na sítích. Takže bych vám ráda ty obrázky ukázala pro případ, že by vás některý oslovil. Všechny ty obrazy, které tady budu ukazovat, tak nabízím za 1000 jeden, což je, řekla bych, úplně směšná cena, ale jak říkám, byla bych ráda, kdyby ten obrázek někomu udělal radost a neskončil na té půdě. Takže první obrázek, nebo spíš obraz, je tahle ta skoro hyperrealistická růže 90 na 90 cm, velikánská, krásně udělaná, hladionka, krásný barvy má. Když byste chtěli fotku jakýhokoliv z těch obrázků, napište mi, pošlu. Jo, takže to je první, 90 na 90 velikánská růže. Mám tady ještě do série k ní druhou. Jo, krásně udělaný, jemňoučký, z nějakého mýho spíš jako skoro až řekla bych hyperrealistického období. Pak tady mám naopak úplný extrém, špachtlovanou krajinu, špachtlovaný les, velký vrstvy barvy. Krásný světlo to má. Tohle je, já bych typla 60 na 75 mi přijde. Jo, to tak vypadá. Tak, ještě jedna špachtlovaná krajinka. Odněkud tuším z Běloruska nebo Ukrajiny. Ta je malinká, to je tak 40 na 60 odhaduju. Pak tady mám tenhle obrázek botiče, ten není špachtlovaný, ten je normálně štětcem. Zajímavý odlesky. A ten je 50 na 70. Pak tady mám ještě z toho hodně realistického období tyhle ty amaryllisy a tyhle ty nádherný kosatce. 40 na 60 kosatce. Jo. Ty amaryllisy jsou trošku větší, ty jsou 50 na 60 si myslím. Další hodně realistický, koukám, že to bylo období hodně reálný. Tak a teď jak tohle patří, vůbec nevím, nevidím podpis. Mám dojem, že mu chybí podpis tomuhle tomu. Tak, růže tajemná, mystická, zase hodně reálná, krásně taková nasvícená, 60 na 60. Tak, tadyhle mám tuhletu růži. A ta je velká 60 na asi 80 zřejmě. Když tak bych vám to přeměřila, jo? K té barevně nádherně sladěnej ženský obraz z období nějakého mýho takového spíš jako EZO. Řekla bych hledání svatého grálu ženství. Různý generace žen. Takže pokud k vám nějakým způsobem ten obrázek promlouvá, pošlu vám fotku, můžeme se domluvit. Jo, a je to zase, řekla bych, 60 na 80 odhadem. Tak, pak tady mám ještě z takového ezoteričtějšího v období tuhletu podzimní, to je prostě podzim, 50 na 50.
Pak tady mám úplně netradiční tuhlentu, takovou jako vodní nějakou ženu s rybou. A ta má na sobě plastické kamínky, nějaký třpytky takový, i vlastně na obličejíku má třpytky, nevím, jestli vám se to třpytí v tom záběru. Takže to je tahleta. Pak tady mám tyhle ty tančící ženy. Veliká vrstva barvy. A poslední, co vám chci ukázat, je tenhle špachtlovaný, tahleta špachtlovaná krajina. Zase krásný velký vrstvy barvy. Jo, takový elegantní tahy tou špachtlí. Tak a to je, odhaduju 50×70 tenhle obrázek. Takže pokud k vám některý z těchto obrázků promlouvá, ozvěte se mi, určitě se domluvíme. Já budu ráda, když ten obrázek někomu udělá radost a neskončí u mě na půdě. Mějte se krásně, hezký léto. Ahoj!